Vítejte u nového rozhovoru. Dnes bych na kanále rád vyspovídal tvůrce plánované České Sondilovice 2, která má zkoumat okolí měsíce a s pomocí několika přístrojů bádat na dosud neproskoumaných polích blízkého vesmíru. Zdravím všechny, moje jméno je Lukáš Krincvaj a jsem projektový vedoucí v Mise. Dobrý večer, tak jsem Michal Maršišovský, jsem principal investigator Mise Lovice a působím převážně na fakultě jaderné a fyzikální inženýrské. ČVMT, kde vedu skupinu zabývající se vývojem detektoru záření a radiační odolné mikroelektroniky. Tady mě asi být pomáč a pracuji ve firmě ST a s systémovým inženýrem v Meselvice 2. První otázka zní, můžete projekt představit mým divákům? Cílem projektu Lvice je design Tedy nějaká příprava, konstrukce, otestování a vypuštění kosmické sondy do meziplanetárního prostoru a k měsíci. Tam se sonda dostane za pomoci vlastního pohonu a bude tam provádět různá vědecká měření a pozorování. Data z těchto měření budou nesmírně zajímavá a budou důležitá pro takzvaný základní výzkum různých kosmických jevů. a O tom bude mluvit dál kolega doktor Marčišovský. A myslíme si, že, myslíme si, že tímhletím může Česká republika velmi výrazně přispět k tomu celosvětovému poznání. Na sondě je velmi zajímavé nebo důležité to, že bude z velké části vyrobena tady v České republice. A můžeme tedy hovořit o jakési národní kosmické misi k měsíci. Zní to možná trochu jako sci-fi a, a velice ambiciozně, a je to pravda, ten, ten projekt je velmi komplikovaný a komplexní. A z toho důvodu se na něm podílí asi celá řada odborníků, nejenom z vědeckých a akademických institucí, ale i z českých aerospace firm. Důležité je asi taky zmínit, že pokud se nám tato mise podaří realizovat, a my nemáme pochyb o tom, že se podaří, tak se tím Česko zahradí. Na poměrně exkluzivní seznam zemí, které mají vlastně vůbec tu technickou kapabilitu, tu technickou schopnost postavit sondu, která následně proskoumává jiné objekty ve sluneční soustavě. Byl by to obrovský krok kupředu pro Českou republiku, pro českou vědu i techniku, a my uděláme všechno pro to, abychom tohohle cíle mohli dosáhnout. Dobře. A vy jste teda zmínil, že na této uh, sondě pracují, uh, pracuje více firm, více institucí, tak uh, které se tam například pracují? Pracujeme uh, jednak s akademickými institucemi a pak s vědeckými institucemi a samozřejmě tady i, s, jak jsem říkal, s dalšími firmami. Co se týče akademických institucí, tak spolupracujeme s Univerzitou Karlovou, konkrétně s Matematicko-fyzikální fakultou, která bude dodávat jeden z vědeckých přístrojů. A dále spolupracujeme s ČVUT, tam spolupracujeme hned se třemi fakultami. Je to fakulta elektrotechnická, fakulta strojní a fakulta jaderná a fyzikálně inženýrská. Tyto fakulty budou taktéž dodávat vědecké přístroje a budou se podílet na plnění vědeckého cíle nebo vědeckých cílů této mise, a případně budou fungovat v roli, řekněme, mission designéra nebo mission design, a budou vlastně dávat dohromady profil toho, jak ta sonda bude manévrovat, na, jaké, na jakých orbitách bude svá měření provádět a analyzují taktéž například, jaké to má dopady, třeba termální, na tu danou Kromě akademických institucí potom tu máme tedy i vědecké instituce. Spolupracujeme s Akademí věd České republiky, konkrétně s Ústavem fyziky atmosféry a s Ústavem jaderné fyziky. A těto kolegové se jak, jak je asi jasné, budou taktéž podílet na plnění vědeckého nebo těch vědeckých týlů mise a budou dodávat vědecké přístroje na sondu. Co se týče firem, tak se podílí na, nebo členy konzorcia je ESC Aerospace, OHB Czech Space a Stellar Exploration EU. ESC Aerospace je Prime, Prime contractor, nebo chcete-li integrátor, a kromě toho, že do sondy budou dodávat palubní počítače a další elektroniku, tak zároveň mají tu velmi obtížnou roli vlastně zajistit, že všechny systémy se spolu budou takzvaně povídat a že sonda bude ovladatelná a že se budeme třeba schopni dostat i z nějakých neočekávaných různých krizových situací. Společnost OHB Checkspace aktuálně pracuje na přípravě struktury a družice. To si můžete představit jako ten, jako to železo, a ten, ten hardware. A tam jsou opět jiné typy problémů, ať už třeba vibrace nebo tuhost jednotlivých stěn a družice, a sondy. Hned se dostaneme k tomu, jaký je rozdíl mezi sondou a družicí. a firma Stellar Exploration nám bude dodávat pohonou jednotku a elektrický power supply system a bateriový systém, tak abychom, aby nám nikdy nedošla šťáva a mohli jsme, mohli jsme provádět naše vědecká měření. Jenom drobná poznámka, podle normy ČN, ČNS sonda je vlastně kosmické plavidlo, řekněme, které má vlastní pohon, a když to družice pasivně obíhá. Takže to je ten rozdíl. Dobře, děkuji. A teďka moje otázka bude mířit na Michela. Vlastně lunární sonda to je poměrně specifická mise. Tak kdy vznikl tento nápad udělat nějakou lunární sondu a no, a kdy a proč? No, kdy, kdy a proč? To vím úplně přesně. Byl to někdy v polovině září 2021, kdy ministerstvo dopravy vyhlásilo soutěž na ambiciozní projekty, kde se přihlásilo několik, projektů, které jsou s našimi konkurenty, dá se říct. Nicméně, jako tyhle ty ostatní uh, projekty jsou, se jsou více bez aktivního plánu a odbíhají jenom zemí. Pro mě znamená prostě jako letět na měsíc. Tím, že teď, je, teď je jako správná doba, jako kdy jsme se zapojili do těch celosvětových aktivit, nových závodů o měsíc. Tak to je, si myslím, ta, ta hlavní motivace. Vytvořit tady technologickou základnu, aby se mohli konstruovat a provozovat takovéhle komplexní mise, které jsou víceméně nejnáročnější, co tady jen kdy v Česku vzniklo. A to, co to má samozřejmě i další aspekt, a ten je ten, že jsme schopni se zapojit s tom mezi prostředí, ve vesmíru, mezi planetárním prostoru, v podstatě mezi prostředí, kde ty podmínky jsou úplně jiné než na nízké zemské orbitě. Tento projekt má být součástí uh, tzv. ambiciozních projektů Ministerstva dopravy a společnosti ESA, Evropské kosmické uh -huh. agentury. A znamená to tedy, že ještě není vůbec jisté, zda tato sonda poletí? Um, ano, je to tak. České ministerstvo dopravy v rámci cíle, který je, jak už jsem zmiňoval, rozvoj kosmického průmyslu v České republice, vypsalo tedy tady projekty ambiciozní, respektive poptávku na ambiciozní projekty do nějaké určité fáze přípravy. V Té fázi přípravy, která pro ty z vašich posluchačů a sledujících, kteří o tom něco ví trošku víc, tak se končí ve fázi E1 dle ECSS standardů. Um, tak na konci vlastně budou všechny ty ambiciozní projekty nějakým způsobem ohodnoceny, a ministerstvo dopravy zvolí kterému nebo kterým ambiciozním projektům vlastně ty, ty peníze přiklepne a schválí jejich realizaci. jak říkal kolega doktor Marčišovský, my jsme pod pojmem ambiciozní projekt šli trochu dál než, než všichni ostatní a doufáme, že to bude tady jeden, jeden z plusových bodů, a ta prestiž, kterou bychom moc rádi České republice a české vědě a českému průmyslu přinesli, a tak že dostaneme šanci vlastně to zrealizovat. Dobře, a ta sonda teda a je poměrně pokročilém stavu a já bych se chtěl zeptat, jestli existují nějaké jako fyzické prototypy přístrojů a částí těch sondy, jak se říká jako železa. Uh, nebo je vše pouze naplánované na papíře a v počítačích? A teď já bych začal odpovědí a pak co předám Michalovi, aby nám řekl víc o stavu vývoje vědeckých přístrojů na planu Pien. Um, přístrojů a částí sondy je v této pási projektu velmi různorodá. Velká část přístrojů, které budou sondy udržovat při životě, již v nějaké formě obíhá tu Zemi. A aby mohl přístroj letě do vesmíru, musí projít velmi přísnou sérii testů, a testování je často stejně nákladné jako samotný vývoj. Proto se často vyplatí by využít již ověřenou součástku z historií úspěchu ve vesmíru. Byť může mít horší specifikaci než koupadé ty nové. Ne vždy, ale takový hodný přístroj existuje. A na druhou stranu řada části sandy, zejména těch, když jsou specifické pro toto misi, teprve začala vlastní vývoj. Žádným příkladem je třeba onboard computer nebo zkráceně OBCR, je, žije mos, moskem celé sondy a pro mě se si ho vyvíjí ESC Aerospace. A v byste jsme se dostali do bodu, kde máme zřetelně definované požadavky na letový počítač. Jinými slovy víme, co všechno musí mě, se kterými přístroji bude komunikovat a přes jaké rozhraní. A tak se samotný návrh OBC rozběhl. Zatím první části software v sobě výpršíštích měsících, na fyzický kus hardwareu si ještě počkáme. A teď nechám vám říct víc, co s tou a vědecký vědeckých Ano, ale teď, vědecký přístroj, jo, tak to je v podstatě, dá se říct, nejdůležitější část mysl, protože bude uh, měřit a prostě nebo jako provadit kritikální měření a, a nabízet data, které se pak uloží na zevna zpracování, na nějakou vědeckou analýzu a studium toho meziplanetárního prostoru a okolí měsíce, a většina těch přístrojů mají, jak už říkal nějakou výstaví, jako historii. Jo, jako spolupracujeme s uh, instituty a vysokými školami, které už mají nějakou historii na vesmíru a příkladu přístroje pro, pro studium plazmatu, společního větru nebo turbulenci, mají docela velkou historii. Tak jako ku příkladu, jako na fakultě jaderné tady vyvíjíme detektory ionizujícího záření na, bá na bázi pixelových detektorů. co si můžete představit jako pixelové čipy, které slouží k detekci elektronů, protonů a jiných druhů ionizujícího záření, které jsou na vesmíru. Proto, aby jsme si byli jistí, že tyhle ty detektory budou fungovat, tak jsme jen umístili už na teď existující misi vzlu SAD 2 která obíhá už něco přes rok zemi. je to je to mise, která je technologicky demonstrace a právě tam testujeme ty naše detektory, takže až půjdou na lvici, až ji dostaneme a budeme ji stavit, tak si budeme jistý, že ty přístroje budou fungovat. Je potřeba je opravdu odzkoušet, aby se neskalo to, že dostavíme družici z přístroji a pak zjistíme, že tam něco nefunguje, protože není možné vyletět někde na nějakou orbitu a počroubat jednu krabičku a na, nahradit jinou. Na druhou stranu, eh, několik přístrojů, které jsou potřeba pro dosažení fyzikálních cíl mise, eh, jako tady v Čechách nemají historii, jako To jsou po ty detektory akula bázy eh, PVDF Bolin, co jsou eh, Speciálně druh detektor do se používal od 60. -tých, 70 -tých let, po příkladu, a 70. let, popříklad u NASA, například v New Horizons, myslím, my my Pluto. Nevím o tom, že by tady někdo něco takového dělal, ale musíme se to celé naučit od začátku, připravit ten přístroj do nějaké tefeolomické úrovně, a změřit ho v relevantních podmínkách, například ve váku, provést cyklování tak vzít elektrostatický unikovač pravdu a změřit jeho testbu, aby jsme si byli jistí, že bude fungovat, takže tak snažíme se mít ten technology readiness level, neboli prostě tu. ten ten vývoje vývoje toho přístroje mít na co nejvyšší úrovni, už, už teď před, před koncem fáze zebrá jedno projekty. Dobře. A v případě úspěchu teda té mise, v případě, že by se vybrala a Uh, začala teda nějak konstruovat, tak uh, kdy sonda odstartuje, a předpokládám, že asi z kosmodromu Esa, tak jestli už se ví, na jaké raketě by to bylo. Tak je plánovaný nakonec roku 2027, ale na jaké raketě sonda odstartuje ještě dlouho nebude jasné. Pokud nejde o velký projekt, který by měl svůj vlastní raketu, pak je... Termín status zveřejnil zhruba dva roky do všedu a teprve tehdy začíná vyjednávání o samotné letence na raketě. To zatím co není skoro dráhu zemí a frekvence letů velmi vysoká, zní jako výběr těchto tenbu, se potřebuje vystatit výše na přechodnou geostacionární dráhu nebo GTO. Starty do takové výšky jsou podstatně vzácnější a dnes je několik raket poskytuje do toho služby pro sdílené lety. Dnes počítáme spočítáme zhruba přenej potenciální nosiče, to je SpaceX Falcon 9, Ariane 6 a Launcher 1. Ale je možné, že v příštích letech se objeví na trhu nějaká další raketa, která by měla u toho ty. Dobře. A uh, od momentu, kdy ta raketa vystartuje, tak jak dlouho by měla mise trvat? Nominální délka mise je dva a půl roku. Po vypuštění z rakety nejprve sonda inicializuje všechny své systémy a připraví se na operaci. Postupně bude zvyšovat svou výšku oběžné dráhy okolo země, než přistoupí k záživu, který vynese k měsíci. Potom první operační rok bude sonda obíhat měsíc, měřit turbulenci plazmatu, a pak se sérii zážitků přesune na trajektorii, ve které bude další rok proletávat librační body země z teru, země měsíc, a měřit koncentraci prachu. A v případě, že všechno projedeme bez problémů, přichází potom v pro o prodloužení mise až do další dva roky. Dobře, a potom teda, jak bude obíhat kolem toho měsíce, tak v jaké přibližně výšce by měla jako obíhat? Pro měření turbolence, když je to první fáze, bude sonda obíhat měsíc v rovině ekliptiky po excentrické oběžné dráze, a to v nejnižším bodu nebo jinak Periselenu ve výšce 500 km a nejvyšším nebo apostalenu ve výšce 13 300 km nad povrchem měsíce. A potom v té druhé fázi pro měření koncentrace prachu se pak vzdálenost měsíce bude pohybovat zhruba mezi dvěmi až 400 000 km, tedy v podobné vzdálenosti, jako je vzdálenost mezi měsícem a zemí. Dobře, děkuji za odpověď. Uh, další otázka je směřovaná na Lukáše a, a mluvili jsme již tady o tom, že ty společnosti je jich hodně a v tom případě, když je potřeba ulet nějaká velká porada, kde, se, uh, kde je třeba hodně lidí, tak uh, jak je těžké koordinovat takové vlastně tolik různých článků toho pro projektu, a jak probíhají porady? Probíhají třeba prezenčně nebo spíše, nebo spíše online? Tak většinu, většinu porad snažíme mít online a to vlastně přesně z toho důvodu, že se těchto porad účastní velké množství lidí, velké množství subjektů a cestovat na jedno místo kvůli hodinové nebo dvouhodinové poradě by bylo velice neefektivní. Navíc je potřeba přemýšlet nad tím, že akademické a vědecké instituce mají úplně jiný mód fungování než firmy nebo tedy bože korporace. A tudíž je to, musím říct, že z pohledu projektového vedoucího je to, je to náročné snažit se, snažit se udržet to dohromady a synchronizované řekněme, na druhou stranu v tom samozřejmě pomáhá to, že všichni členové týmu jsou odporníci a jsou to, jsou to zodpovědní lidé, na které spoleh a co, jsou schopni dodávat, dodávat věci, dokumenty a v takové kvalitě a v takovém rozsahu, v kterém potřebujeme. A nicméně, potom do toho občas vstoupí taková radost jako zkouškové, případně akademické prázdniny, a tohle všechno je potřeba dopředu dostatečně naplánovat. Není to jenom o tom, kde si kdo vezme dovolenou. Mluvil jsem vlastně o tom, že na té palubě té sondy bude spoustu vědeckých přístrojů. Tak v případě realizace, jaké by byly přínosy jak vědecké, tak i případně pro Česko jako pro stát? Um, tak vlastně ty programatické cíle tady, jejich, jejich několik, některé z nich stanovuje Ministerstvo dopravy v rámci Národního kosmického plánu a některé z nich si řekněme, stanovujeme my tak jako interně, protože si myslíme, že to má cenu. A určitě ty programatické cíle jsou rozvoj vědy v České republice a rozvoj průmyslu v České republice především tedy toho kosmického získávání zkušeností, získávání té letové historie nebo neboli heritage pro různé přístroje a a systémy respektive subsystémy dané sondy ale kromě toho vlastně my bychom strašně rádi i natchnuli a inspirovali studenty současné, budoucí studenty, budoucí generace. Chtěli bychom jim ukázat, že vlastně je možné dělat špičkovou vědu špičkovou, se špičkovou technologií tady v rámci České republiky, tady v rámci českých vysokých škol a tady v rámci českých firm. A protože všichni věříme v tom, že ve vesmíru je naše budoucnost, a myslíme si, že není potřeba odcházet do zahraničí, že takovéhle úžasné projekty, jako sonda k měsíci, tak je možné dělat i tady u nás. No a samozřejmě v případě, že se nám my si podaří zrealizovat, tak tím prokážeme, že Česká republika je pro Evropskou kosmickou agenturu relevantní partner pro větší, složitější, vyspělejší mise. Stejně tak se budeme dívat na to, jestli Lvici, která bude historii československého dobývání ve smíru největší, nejtěžší. Bude to první sonda že s vlastním pohonem, to už jsme říkali, poletí nejdál na samostatnou misi k měsíci a ten vědecký přínos bude skutečně na světové úrovni. Tak jestli tady tu věci můžeme vzít a můžeme ji třeba přepoužít pro vědecké zkoumání jiného blízkého objektu. To všechno jsou budoucí možnosti a to všechno je něco, co myslíme, že je extrémně, extrémně důležité. Sonda bude mít na polobě, jak jsem říkal, spoustu přístrojů, tak které například a co budou tyto přístroje zkoumat? To bude asi otázka na mě, předpokládám, takže už to je patrné z nás Volnovice. Je to sonda, která se snaží zkoumat jako kosmické prostředí v cestu prostoru a byly prostoru v měsíce. Jo, ten ten prostor je sice vákuum, ale je prostě není, není, není prázdný, je plný sl slunečního větru, co je doby elektronů a protonů vycházejícího ze Slunce. Je tam irizující záření, částice, prostě, které přicházejí z bezhvězdného prostoru, částice prostě energetické ze sluneční aktivity. Je tam prázd, jsou tam mikrometeority a všechny z věci věci mohou představovat nějaký hazard, pro budoucí, budoucí lety, jako k příkladu na městě z lidského posádku a tak dále, a je dobré zkoumat a porozumět to podle z prostředí. Taky jako Lvice má velice unikátní dráhu, že bude, bude jako obíhat okolo měsíce, do být s nějaké, nějaké synchronní orbitě a je to prostě velice unikátní. Můžeme tam provádět měření, které nemůžeme provádět v blízkém okolí země. Zem, země má docela silné magnetické pole, tak máme takzvanou magnetosféru a právě jako díky tomu, že bude obíhat měsíc, který obíhá okolo země, tak budeme asi zhruba tři čtvrtiny času se pohybovat mezi planetárním prostoru a zhruba čtvrtinu času v takzvaném magnetickém ohonu země. Takže můžeme zkoumat rozdílnou rozdílné prostředí a studovat interakce slunečního větru se zemským magnetickým polem například. Na tom je věnovaná velká část přístrojů, abych zmínil například v přístroje vynuté na matematicko fakultě, které už letěly na několika misích, jsou tzv. Faraday Cup analy Analyzers, to byly Cup, možná překladu kalíšky, které v podstatě sbírají uh, jony slunečního větru a prostě z toho proudu, který který změří určité doky a koncentrace protonů a jiných těžkých jader slunečního větru. Jak už jsem zmiňoval, sluneční vítr je v podstatě plazma, je to prostě nabité prostředí. E, je potřeba v něm měřit magnetické pole, k tomu budou sloužit takzvané flagelskate magnetometry, co jsou velice přesné měřidla magnetických pole, které se typicky pohybuje něco v okolí nanodesla, co je zhruba tisíckrát slabší, než je prostě jako zemské magnetické pole na povrchu. Taky, jak už zmiňoval kolega vítek, chceme studovat turbulence ve slunečním větru, všechny prostě z meziplanetárního prostoru do, do uh, magnetosféry Země, do magnetického ohonu a taky se podívat na magnetický stín měsíce, jakým způsobem se ten stín zaplňuje slunečním větrem, k tomu prostě jako taky potřebujeme studovat turbulence a, Vlnění, které se šíří plazmatem, které nám budou sloužit například a, a, magnetové v té v trošku magnetického pola, říká se tomu selečkojil magnetometr pro nízké frekvence a pro vyšší frekvence klasické elektrické antény, které fungují na frekvencích zhruba 100 100 kHz. Co se týče hlavní, hlavního paměvědského cíle, myslet, to je prostě Průlet a výzkum něčeho, čemu se říká kordylevského mraka, co jsou uh, hypotetické oblasti. V, v, v oblasti jsou reálné, ale v, je, je hypotéza, že v oblasti L4, L5, strojovolníkových libračních bodech, v tebou Země Měsíc, uh, je zvýšena koncentrace meziplanetárního prachu, který byl adaptován uh, pro ten z do zvěřícího povrchu, a tam se zachytává právě jako jsem se bude proletat s těma tohlevskýma mrakama a detekovat prach. A právě jak mě teď prachu sloučit přístroje na bázi těch PVD fóny, co jsou elektrické a tyto přístroje budou namontovány na těle sondy a budou uh, zkoumat um, yeah. zkoumat a měřit koncentraci toho prachu. Budeme doufat, že když budeme proletávat těma uh, like a budeme, že naměříme vyšší koncentraci podle z toho, z toho prachu. Je to, je to pole neurané ale je tam velký potenciál na vědecké objevy, protože jediná sonda, která byla vybavena při svoji poměření koncentrace prachu, sonda Hayden, japonská, tam proletěla někdy v roce 1991, nezměřila nic. Je znamená, že od té doby bylo provedeno několik dalších Uh, studii studií ze zemského povrchu, kde se měřilo a odražené světlosti kodlovského mraku. Není jasné, jestli jsou, jestli nejsou, jak dlouho tam ty takové částice vydrží, protože není to úplně stabilní místo pro to, aby se tam ty takové částice na orbitě podřely z dlouhé doby. Takže prostě každá, každá další informace o, o po koncentraci prachu prostě v těch Lagrančových slešudračních vodech, kde je vítána pro povědeckou komunitu. No a pak samozřejmě, co umíme dělat tady relativně dobře v Čechách, kde máme jako historie měření ohnězenící uzáření uh, ve vesmíru a tam byly nějaké dvě instrumenty. Jeden z nich se jmenuje Pardal, to je kombinace detektoru uh, Rabiva a space, space Radiation Monitor, který měří nabité jemězující částice, a to jsou elektrony, protony a těžké jonty kozmického jako záření. A pak tam bude nějaké scintilační detektory, který měří neutrony a gamma záření, které prostě bude vznikat nebo v okolí měsíce, interakce primárního kozmického záření s měsíčním povrchem. Pak tam taky máme přístroj Space Dose, který jsme takový malý dosimetr, nebo spíše dosimetr, radiometr, co je, co je zařízení, které měří uh, energetické ztráty tohoto toho záření v, v, v křemíkové výhodě a dokáže nám změřit tzv. LED spektrum nebo energetické spektrum ztrát uh, úrokovou materiálu, co má velmi velký vliv na výrobu uh, poškození uh, záření na lidský organizmus. Takže prostě budeme schopni kompletně charakterizovat to cestulární prostředí a doufáme, že těma to dátama přispějeme v kolaboraci, které jsou na světě a dodáme našim vědcům je zahraničním nové nové myšlenky na přemýšlení. A teda těch dat předpokládám bude hodně a ta sonda v sobě nebude mít asi nějaké CD, které by pak vyfluzla někam do atmosféry a přistalo na Zemi tak uh, přece jenom měsíce. země to už je docela velká vzdálenost oproti třeba nízké odbytě země, tak uh, jak bude probíhat přenos všech vědeckých dat uh, na Zemi? Dobře, já bych zmínil, že jsou dva typy dat, které bude byl sdílet a přijímat. skupinou jsou data o zdraví, orientace a poloze sondy a příkazy operátora ze země, k čemuž bude využívat dvě hemisférické antény pokrývající takřka celý prostor. Díky tomu budeme možné se všichni cít běžně komunikovat i bez jejího natáčení. Na no druhou skupinou dal jsou právě vědecká data, která jsou násobně náročnější na velikost a tím pádem i na rychlost přenosu. Pro tento účel disponuje se na anténu směrovou, která je schopná efektivněji využít energii a získat tak větší rychlost přenosu. Pro přenos tohoto anténu stále se ale se nemusí natočit směrem k zemi, což bude dělat zhruba jednu za den na několik desítek minut. A jako byla na stanice? stanici, plánuje by se použít českou stanici Balská Rest, která disponuje 10 metrovou parabolickou anténu. V tom případě, teda, pokud ty data uh, získáme, tak pak to je obrovské množství nespracovaných dat. Tak uh, kdo bude tyto data zpracovávat? Předpokládám, že každá instituce uh, data svého přístroje, anebo ty data pak půjdou někam dál. To je asi otázka na mě, se týká vědeckých dat, tak protože ty tyhle data nejde, nebude ne, ne, ne to asi nějaké stranelké velké vrství, jenom zároba odhádujeme tyhle vlastní projekt asi 100 MB za den. No a ty, ty data, když je stáhneme, prostě ověříme, jestli jsou konzistentní, jestli by byla při transportu poškozená a provodujeme na nějaký server a bude primárně distribuována k lidem, které jsou odpovědně za tyhle přístroje a za jednotlivé fyzikální témata, prostě vědeckého programu, Uh, mise více a uh, taky si myslím, že pak po analýze, jako ty data půjdou do publikacím, ale taky dobrý tyhle ty data dát k dispozici široké vědecké komunitě, jako bezplatně, protože se bude na velice unikátní orbitě a na nízký zemský orbitě je tě systém pozběr dát, jako detektor záření a tak dále více. Nicméně takhle daleko od země ty data jsou velice vzácná a myslím, že celá vědecká komunita z nich může benefitovat a proto je zpřístupníme celému světu. Dobře, tak pojďme se přesunout k takové poslední části tohoto rozhovoru. Mám tady takové otázky, které už se netýkají sondy, ale spíš vás. A první otázka teda bude na všechny. A zní, jak jste se dostali vlastně k práci v tomto vesmírném průmyslu, a jestli už se zajímáte o vesmír od dětství, nebo třeba až vy jste se rozhodovali kam jít třeba na vysokou, tak jste se rozhodli, že vesmír to bylo dobré. Tak začnu třeba já. <laughs> já, jsem se, já, jsem se, tady k té práci dostal uh, přes Michala, pana doktora Marčišovského, mého dobrého kamaráda, který jednoho dne přišel a řekl, budeme posílat něco k měsíci, uh, pojď nám s tím pomoct. A já jsem samozřejmě nadšeně souhlasil, ke hvězdám mě to ano, táhlo už od dětství. Moje nejčtenější knížky v knihovně byla Encyklopedie vesmíru a potom taková ta tradiční česká okna vesmíru do kořán. A nicméně já jsem nestudoval technický obor, já mám za sebou studovanou anglistiku a jsem bývalý webový vývojář a v dnešní době projektový vedoucí. Takže já jsem tu možnost pracovat na takto ambiciozním a zajímavém projektu vzal hned všem a deseti. A já si taky pamatuju, že jsem jako malý četl spousty knížek o vesmíru. A zájmu jsem měl ale mnoho, tak jsem se stejně tak mohl stát něčím úplně jiným. A u výběru školy pak mě rozhodl fakt, že mi technika přišla v nejotevřenější kreativitě a inovaci. A byl jsem se studovat letecký a vesmírný inženýrství. No ale od, od té doby už pak jenom roste moje a těho takového no a zkoumat ve Tak já původně pocházím z části celé fyziky jako z laboratoře CERN, kde jsme dnes si dárne na fyzikálně stavu vyvíjeli přemýkové detektory pro experiment Atlas. Jsme založili skupinu, která se zabývá vývojem radiačního dolu na mikroeloniky Postupem času jsme tak dokonzervovali k nějakým kozmickým experimentům, kozmickým detektorům a když tady byla ta docela možnost, tak prostě jsem ji chytnul v žemi deseti a nepustil do Space. Mě citovalo od začátku, první knížky, které jsem četl, byly science fiction, třeba od Roberta Einleima a první dalekové jsem měl v pubertě, takže si myslím, že u mě ta diagnoza je jasná. Uh, kdybych si se... třeba řekl, že chci vyrobit nějakou kosmickou sondu, nebo třeba nějaký z mých falošků, Tak uh, jaké vzdělání je potřeba na takovou práci, jak, jak třeba v uh, ohledu těch přístrojů, tak třeba té jako techniky, té mechaniky, té sondy? Já si myslím, že uh, se tam prolíná velké množství disciplín. Kosmický průmysl je uh, průmysl s vysokou přidanou hodnotou. Je to je to velmi komplexní záležitost a uplatní se v ní velmi různé profese. V podstatě my budeme potřebovat v případě, v případě toho, že naše mise bude vybrána k realizaci, tak budeme potřebovat velmi různé profily. Povětšinou tedy technické, ale jak jsem zmiňoval, je tam ten element toho železa, toho hardwareu, je tam ten element jemné elektroniky, je tam element termální analýzy, je tam, terma, je tam element radiační analýzy, elektromagnetické analýzy. Budeme potřebovat programátory, budeme potřebovat programátory pro specializované čipy, pro FPGA, těch možných, řekněme, kariérních postupů. Aby se člověk dostal k vesmírné misi, je celá řada a těžko říct, který z nich s jako nej, největší zárukou povede k úspěchu. A já si myslím, že tady ten průmysl v České republice bude růst. Doufejme, že bude růst třeba i exponenciálně a všechny ty role, které jsem vyjmenoval, tak budou třeba v blízké budoucnosti a Vítku, ty jako, jakožto absolvent specializované školy, tak jestli k tomu můžeš dát nějaký svůj pohled? Jo, já bych možná to, se říkal Lukáš tím, že je klíčem být odborníkem ve svém oboru, ať už je jakýkoliv. Samozřejmě ideálně technický, to je asi ty nejpravděpodobnější způsob, jak se uplatnit. Já jsem se osobně vydal s krátkou a studoval jsem letecké kosmické inženýrství z ale když se to zpětně, určitě mi to nepřijde jako podmínka nebo jako něco, co by nutně bylo výhodou. V výsledku člověk studuje něco relativně hodně obecného a důležité je potom se zaměřit na nějakou věc, ve které se stane opravdu velmi dobrý. A, a, a tím, že není dobrý v něčem konkrétním, se potom velmi tím nejjednodušší dostane k tak komplexním problémům, jako je vesmírné míst. Tak uh, Lukáš je zapomněl si jako, jako v sebe, jako tady, takováhle se potřebuje velice schopný manažery, které drží do kolaborace celou, celou pohromadě, který prostě dodržují termíny projektu a tak dále. tento jako projekt se dělá pod Evropskou kosmickou agenturou a, a ono se říká, prostě měl mnohý že zlý jazykové říkají, že vlastně prostě když se všechna ta dokumentace a papíry, co k tomu vyprodukujeme, vytiskly na A4 a dali na sebe, prostě pro takovou kozmickou sondu je ta byrokracie a papírování stejně vysoké, jak celá dostá raketa. Takže jako nezadracoval bych ty humanitní profese, jo. Tak obecně si myslím, že nejlepší vzdělání je asi technické a fyzikální, pro tohle, vztu, aby se člověk dokázal orientovat problematice, a vzhledem k tomu, že, že, tady v republice nemáme a po předchozí zkušenosti s takhle velkými a komplexními a, projekty, tak spíše na vzdělání je potřeba mít otevřenou mysl, jo, učit, učit, se zaběhu, nebyt, nebyt uzavřený, komunikovat s lidmi, kteří mají zkušenosti v zahraničí, přinést to know-how tady, tady k nám mít si splaj a prostě snažit se opravdu a přemýšlet vlastní hlavou za všechno, jestli byly třeba za všech posavů, že pokazit, za všechno je potřeba udělat a tak dále. Na závěr bych teda diváky rád pozval na uh, sociální sítě a na náš web www.lvice2.cz Na sociálních sítích nás najdete také pod LVICE. Máme Facebook, Instagram a Twitter a tam můžete sledovat uh, novinky, uh, můžete tam sledovat zajímavé uh, jednorázové příspěvky, třeba to, jak už dnes se snažíme do našeho projektu zapojovat současné studenty a dáváme jim příležitost dělat bakalářské, diplomové a další práce na reálných problémech a řešit reálné otázky v kosmickém průmyslu. Takže pokud takováhle témata vaše diváky zajímají, jsme, jsme otevřeni a jsme online. Dobře, tak to bylo takové krásné zakončení teda dnešního rozhovoru. Já vám všem třem moc děkuji za to, že jste sem přišli a mějte se a zatím naschle. Děkujeme. to